Dobré odpoledne, hlásíme se opět z Filmlabu, kde máme dalšího hosta, kterým je Vojtěch Frič. Je to český stříhač a producent, který se v poslední době podílel především na filmech Já, Olga Hepnarová a Řachanda, které byly uvedeny i tady na festivalu. A pan Frič má pro nás připravenou přednášku. Bude to především o postprodukci u filmu Já, Olga Hepnarová a potom taky development sci-fi. Má tam i zajímavé praktické ukázky, takže se rozhodně máme na co těšit. A tímto už bych mu ráda předala slovo a může začít. Děkuju. Dobrý den, dobré poledne. Já jsem si připravil dvě takové části. Jednu ukázku postprodukce konkrétního záboru u Já, Olga Hepnarová, filmu, který jsme dokončili letos v zimě. A druhou část mám o připravovaném filmu, což je sci-fi overview režiséra, motion designéra Lukáše Veverky, což chci si projít určitý části, které se týkají vlastně přípravy obrazu a těchto věcí. Tak začnu tím, že my jsme u Olgy Hepnarové, což je příběh posledně popravené ženy v Československu, tak jsme docela dost přemýšleli, jak udělat ten samotný čin, jelikož šlo o to, že nákladním vozidlem najela do zastávky plný lidí. A postupem času jsme došli k tomu, že budeme muset udělat jednotlivý plejty, jednotlivý vrstvy, které pak budeme lepit dohromady. Na to vzniknul shooting board před natáčením, kde jsme měli konkrétní záběry. Ještě tak poprosím, jestli tam můžeme dát. Mám tady ukázku toho shooting boardu. Tak, děkuju. A vlastně je to tak, že každý záběr, kompletně jsme rozáběrovali celou scénu a vymysleli jsme to trošku jakoby širší. Věděli jsme, že budeme pak ještě jako asi střihat a že budeme vyhazovat některý z těch záběrů, ale v tom shooting boardu jsme chtěli to maximum možných záběrů, který i mají nějakou jakoby logiku, to znamená ten samotný příjezd, ten princip, a už v tom shooting boardu je potom popsán jednotlivý vrstvy a jednotlivý plejty. Točili jsme vlastně před dvěma lety v Polsku, kde za prvý ani nemají ulici, kde by jezdili tramvaje, která by byla z kopce, což obránců míru, kde se ten čin stal, to tak je. Zároveň to rozhodnutí, proč točit v Polsku, těch důvodů bylo několik. Za prvý Milady Horákové dnes, dříve obránců míru, na Smerové náměstí v Praze, tak vypadá dneska úplně jinak, než vypadalo v té době, takže by to točit ani moc nešlo. A tím, že film byl česko-polsko, slovensko-francouzský, tak tuhle tu část jsme točili v Polsku a ten velikánský green screen jsme měnili potom kompletně. Tudíž udělá se takovýhle základní jako muster, jako shooting board, kde jsou jednotlivý záběry, který musíme natočit. Točili jsme to v průběhu dvou dní. Zároveň shooting boardu pak byly reálné vlastně jako věci, které jsou potřeba k tomu natáčení vědět. To znamená fotky té areny, s kterou jsme točili, jaký je z ní výhled, zevnitř, zvenku fotky a potom fotky konkrétního místa, jakoby z místa činu, kde vlastně to, co teď vidíte, oděvy, mléko, fotografie, to je vlastně na Milady Horákové. Dnes to oděvy je pizzerie Capua, která tam je. A my jsme to udělali tak, že jsme mléko postavili jako živou dekoraci v tom Polsku. Našli jsme si barák, který měl v tomhle místě podobné rozdělení. Tam, kde jsou jakoby ty oděvy, tak tam v tom místě byl green screen, který jako měřil si 8 na 30 metrů, protože ta ulice byla velikánská a vlastně překrývalo to celou tu ulici. A zbytek se dodělával kompletně v počítači, postprodukčně, a tam vám pustím VFX breakdown, kde to je dobře vidět, budu do toho i mluvit, a tam je vlastně vidět ten popis, jak to vznikalo potom po natočení v tom počítači. Snad to běží, ano, běží. Tak tady je vidět kompletně vlastně vymodelovaný prostor, tohle je Strossmayerovo náměstí. Kluci tam předělávali vlastně úplně všechno,
Tady je vidět, kde se to dělalo. Dělali jsme to ve Spoonu, což je v Olešovicích, jedna z našich středních postprodukcí. A tady už jsou vidět ty jednotlivé vrstvy, jak prostě přibývaly v té postprodukci. My jsme vlastně vytvořili takový speciální grip, že jsme ten jeden plate, kdy ta kamera prolítává těma kaskadérama, točili z takového ramene, kde bylo vepředu takový beranidlo a bylo tam okolo molitany, aby se minimálně zranili kaskadéři, a to beranidlo prolítávalo vlastně a to bylo ten kraj toho auta, tady je to dobře vidět, jo? To je vlastně ten plate pro tu vrstvu toho přejetí. Pak jsou tam scény samozřejmě počinu, příchod, odchod policistů a tam je vidět, jak se modelovalo. Tady je vidět, nebyly ty koleje, to tam všechno kluci dodělali potom postprodukčně. A vlastně zvlášť jsme točili plate se samotnou Michalinou Olšanskou, což je herečka, která hrála Olgu Hepnarovou. Měli jsme trošku samozřejmě boj s tím, že to auto stálo. My jsme nemohli točit za jízdy úplně a to znamená, museli jsme hejbat s autem a rozhejbávat, pak i rozanimovávat ještě posporušně to auto, tak aby nám seděly ty jednotlivé vrstvy do sebe. A tohle je vidět výsledná část. Samozřejmě film je černobílý, ale černobíloval se z barevného materiálu. A i kdyby tak tahle část, tady je dobře vidět, že jsme chtěli to mléko mít postavené, protože tam vlastně je rozbité sklo a jeden z těch kaskadérů tam proletí sklem, no to není moc vidět teda, ale tak. Tady jsou titulky od Spoonu z těch hlavních lidí, co na tom dělali kluku, a ještě vlastně výtvarníkem filmu je Lukáš Veverka, který se taky podílel, protože tam hodně museli kombinovat kamery, spravovat ty kamery, dávat ty plejty do sebe. Takže to je první věc, taková ukázka, co jsem chtěl pustit, a s tím i související druhou věc, kterou asi pustím hned a hned tomu teda i něco pak řeknu. Je to taky u Olgy Hepnarové. Tohle je reklama, která tady běží. A to je celkový vizuál. Já, Olga Hepnarová, a jakoby koncept vizuálu, nejenom co se týká filmu, přístupu k filmu, ale co se týká titulků, opening credits, který tam vlastně moc nejsou, ale je tam ten úvodní základní nápis, já Olga Hepnarová, a tady v rychlosti v tomhle tom dvouminutovém videu, minutu a půl dlouhým videu breakdownu od Lukáše Veverky je dobře vidět, jakým způsobem on uvažoval a jakou cestou šel, když vymýšlel ten koncept, jak vlastně bude vizuálně ten film zabalený do výtvarné podoby. Jo, tady je dobře vidět, že prostě výběr principů, výběr loga, výběr typografie. Objevují se tam i modely, které fungují pak v kampani. Základní princip bylo to, že Lukáš vlastně překreslil reálný nápis já Olga Hepnarová z jejího dopisu. A pak to překreslení, s ním jsme pracovali, jsme ho několikrát natočili, jak zasychá a tak dále, tohle jsou koncepty na plakát různé, které jsme měli. A s tím základním principem jsme celou dobu vlastně pracovali. Nakloněné písmo, které vychází z toho, že takhle ona to napsala do toho dopisu, který poslala redakcím před tím činem. Takže to je vlastně vizuální princip, který se prolíná celým tím filmem. Je to i v závěrečných titulcích. Na tom ten základ Lukáš jakoby vystavil, tady je mimochodem vidět ten výsledný nápis v zasychající formě. Tak, jsem to chtěl pustit taky, protože to je vidět, jak se vlastně komplexně uvažuje po nějaký výtvarný stránce k filmu, tak, aby fungoval na všech stránkách, i aby komunikoval i s kampaní, aby to celé bylo prostě spojené, provázané, je to jak v reklamě, prostě ty věci mají vypadat stejně. Tohle jsem nechtěl pouštět, se pouštějí ty videa trošku sami. Tak, a dostávám se k poslední věci, kterou jsem chtěl ukazovat. Pokusím se to otevřít teda. A vůbec mi to nejde.
A to je film Overview, což je sci-fi, které my v současnosti připravujeme. Teď už se mi to podaří, nepodaří. Tak, podařilo. Což je sci-fi vědecko-fantastický film Lukáše Veverky, výtvarníka, který dělal i na Hepnerce. A principiálně jde o to, že je vlastně napsaný příběh, kdy je orbitální stanice spadne, ztroskotá, přežije jeden jediný astronaut, kosmonaut, spojí se se základnou a těmu řeknou, že to bude 2 měsíce, než pro něj můžou zaletět a vysvobodit ho zpátky na Zemi. On má na sobě skafandr, základní lightpack, a má dobíjecí panel, a to znamená, že on přežije jenom, když bude furt na Slunci, když ten panel se bude dobíjet. On, to znamená, že on musí během měsíce oběhnout celý měsíc, aby furt byl na měsíci, aby furt se mu dobíjel ten panel, a mimo ten panel může být maximálně 2 hodiny ve stínu. Takže on furt utíká vlastně před stínem a ta tma ho jakoby tlačí. Princip, který je potom nastavený jakoby dál v příběhově, je, že on postupně jak jde, jak už začne být unavený a začne mít trošku halucinace, tak má takový flashbacky a postupně mládne a ty flashbacky se odehrávají na tom měsíci. To znamená, že on jde a najednou jsou tam stromy, najednou vedle něj jde jeho brácha, nese urnu od mámy a vedou spolu dialogy. A takhle se tam ty flashbacky dostávají víc a víc a zároveň jdou v jeho dětství nebo v jeho životě se vrací víc do dětství. Což je ta synopse tady z toho základu. Základní věc, která je ta, že je to velmi stylizovaný a výtvarný film, který kombinuje několik technik. Základní princip toho filmu je v tom, že tam nechcem absolutně žádný 3Dčko, což v dnešní sci-fi je relativně krok jakoby dozadu nebo jiným směrem. Je to tak, že budeme kombinovat vlastně live akci na green screenu s miniaturou. A to komplexně. To znamená, jak když je ta orbitální stanice zvenku, zevnitř, i když potom je cesta po tom měsíci, tak vždycky ten živý herec bude natočený na green screenu a nebude strkan do nějakého 3D prostoru v počítači, v máji, CGI, ale budou to kompozice natočených miniatur. Když tady vidíme třeba tu loď, tak i ta loď, jako i zvenčí, bude vlastně modelovaná z různých předmětů, protože ten princip vizuální stylizace a výtvarného řešení je steampunkový de facto. To znamená, že my, když připravujeme ty jednotlivé části, tak už několik let na tom filmu děláme a postupně kupujeme po bazarech, na blešácích, různý starý přístroje, ty kucháme a z toho tvoříme ten svět té výtvarné stylizace a té techniky. A pak pustím video, na kterém budou vidět ty testy a bude to tam dobře vidět. Tady jakoby ukázka je jakoby vnitřku, v obrázku z vnitřku, kdy je i vidět, že vlastně třeba součást to, z čeho tvoříme ty miniatury, tak jsou opravdu reální předměty, které různě jsou přetransformované. Tady je dobře vidět, že vlastně vchodové dveře v rámci toho prostoru tak je objektiv, který má je závěrku, tím se odvírají, zavírají dveře. Další součástí budou, že tam využíváme malý vláčky, vykucháme vláček a z toho uděláme prostě třeba část toho prostoru. Zvenčí využíváme taky třeba v objektivy, protože jsou to válcové předměty a vypadá to docela dobře a z toho je celý ten výtvarný systém a celá ta stylizace. Tady je vidět jakoby návrh toho, když se právě dostáváme na tom měsíci k té živoucí části, a pracujeme s tím astronautem, kde se najednou začnou objevovat předměty vlastně ze Země. Toto je návrh obsazení v tuhle tu chvíli. Jarda Plese by měl hrát tu hlavní roli. A tohle je další ukázka toho, kdy my zmotňujeme reálné předměty z pozemské na měsíci. To znamená, tohle je klasický paneláček, který najednou prostě k němu dojde tou měsíční krajinou. A zase to kombinace, kdy třeba zrovna tohle asi z největší pravděpodobností budeme točit, že budeme točit u reálného paneláku a budeme naopak vykrývat ten zbytek jako green screenem, a že má běžet i po schodech a tak.
Nicméně ještě další zásadní věc, která tady je, takový záměr, tak je, že ta postava těma flashbackama se dostává do svého dětství, jako čím dál tím je menší a menší. A my to ukazujeme hlavně na tom bráchovi, který bude, jako, když už je starý a pak když už je dítě, ale my toho herce budeme zmenšovat. To znamená, že ten samotná, ta hlavní postava toho Vladimíra, tak bude vždycky Jarda Plesl, ale bude zmenšovaný poměrem k tomu, jak stará je ta postava. Což zároveň znamená, že on, když se bude dotýkat nějakých reálných věcí, tak my musíme vyrobit v měřítku nějak větší, aby je to o tom, že když, nevím, když by vzal pálku, tak dospělý člověk jí má poměrově nějak velikou, tak my budeme muset vyrobit jakoby větší pro velkého herce, aby když ho zmenšíme, tak se s ním zmenšila i ta pálka. Tady je zase vidět jakoby ukázka nějaký stylizace, jakoby výtvarný a ten základ, jak by ten film měl vypadat, vzniklo k tomu fakt už jakoby hodně věcí. Já pustím ještě takovou prezentaci, kde jsou různý testy, protože jsme testovali tu měsíční krajinu, testovali jsme pochody, to samozřejmě jsou to testy, takže to není úplně technicky ještě ono, technicky dokonalý, ale spíš principiálně. Tady jsou vidět ty výtvarné návrhy a v těch testech jsme zkoušeli, jak dělat miniaturu té měsíční krajiny, z čeho. Zároveň jsme vlastně už máme za sebou tvorbu toho skafandru, což je vidět i z těch obrázků, protože tady už je to fakt reálný skafandr, který jsme postavili a to jsme opravdu pozbírali z celého světa, různé propriety na eBay pokupovali. A Lukáš to všechno někde sehnal a smontoval to dohromady, plus jsme vyrobili už nějakou robotiku na helmu, že když on se otáčí, tak se tam otáčejí věci s tím a tak dále. Jinak na těch obrázcích je ještě vidět dobře vpravo dole ten princip toho, za prvý, když už je mrňavej ten kosmonaut, a za druhý, že se ty věci odehrávají furt na tom měsíci, to znamená, že i obejváky najednou na měsíce je tam kusím nějaký zdi, nějaký stěny a na tom ten princip je postavený. Druhá důležitá věc je, že vidíte to v tom videu, že vlastně k celému filmu nakreslíme, jak jsem předtím ukazoval u té Olgy ten shooting board, tak tady to bude ke kompletně celému filmu. Je to tak jakoby náročná kombinace točený hraný akce s miniaturama, že je potřeba fakt mít opravdu rozmyšlenou každou část. V tuhle chvíli máme nakreslenou třeba 20 minut toho filmu. Já se pokusím pustit. Tak, tady to je. Bude to tam i dobře vidět. Ty jednotlivé části. Když se chtějí něco zeptat, tak se zeptejte. Tohle postup při tom kreslení, kdy ten čas nám ukazuje, nějaký jsme jakoby vteřině filmu, toto je ten je tvorba toho kostýmu, řekněme, ale je to prostě skafandr. Tady dobře vidět, jak to vlastně i vzniká, jak se prostě napolujou ty vrstvy na sebe. Zde jsou testy té helmy, kdy při pohybu samozřejmě ta projekce potom hejbe. Opravdu každý záběr bude muset mít několik políček. Tohle jsou testy chůze tou krajinou. Na zelený, na green screenu, natočený vlastně na tom pásu takovým zeleným. Tady je vidět, že to jsou opravdu testy, ty technicky není úplně přesný. Tohle je tvorba té měsíční krajiny, různých kouřů, kde se prostě budou točit jednotlivé banky. Protože fakt základní jako koncept toho je, že CGI se využívat bude, ale jenom v kompozicích, nikoli 3Dčko prostě. Tady je vidět třeba, jak vznikne jako vyloženě kus té lodi. Že to je metrová věc dohromady, je to miniatura. Jestli máte k tomu nějaký dotazy, někdo se něco zeptat třeba. Ne?
Tak to, jak jsme k tomu došli, jak nás to napadlo, tak je to tak, že já jsem před, nevím, šest... No, jasně. Vím, co myslíte. Zároveň my na tom děláme 6 let. Respektive on nejdřív to vzniklo tak, že já jsem po Lukášovi chtěl, aby jsme začali připravovat Kraťas. A on přišel vlastně ze sci-fi, bylo ještě jiný, jsme napsali scénář, jsem měl 10 minut, byla to taková vlastně jakoby honička v uzavřeném prostoru nějaký orbitální stanice. A pak to postupovalo dál tak, že jsme jakoby vypilovali ten scénář, pak Lukáš přišel s tím, že má takový jakoby nápad úplně dozadu s takovou jakože povídkou od jednoho člověka, který dělá v NASA, že ten jakože musí jít po měsíci a chtěl vyloženě, že prostě půjde astronautka celou dobu po měsíci. Já jsem říkal, že to nemá tu sílu, nebo necítím tam ten potenciál, aby to byl koukatelný jako film asi na 80 minut. A on to začal furt psát a měl koncept, že to udělá celý sám, prostě, že to bude dělat celý jeden člověk. Ten film prostě kompletně od začátku do konce udělá jeden člověk. A pak mi dal nějakou verzi, meziverzi scénáře, kdy já jsem mu k tomu nějaké věci říkal, on napsal další a začal tam dostávat tu rovinu těch flashbacků a rovinu toho, že se to vlastně vrací, respektive, že ta Země se dostává na ten měsíc. A to byl další krok, kdy jsem říkal, hele, to je už jako plnotučný film, mě si to představit, takže jsme napsali dalších několik verzí. A on celou tu dobu postupnýma krokama dělal ty testy, dělal ty vizualizace, stavil to na tenhle ten princip, kdy tam v prvních 10-15 minutách se odehrává i na té orbitální stanici, takže to není to celý na tom měsíci. A takhle to k tomu došlo a teď on to není film jednoho člověka, ale je to klasický prostě film jako Lukášův debut, ale v žánru sci-fi, který nemusí být brutálně drahý, i když to samozřejmě nějaký peníze stát bude. A je to taková prostě metoda spíš klasická, aby dělaná soudobýma postupama. Jo, ty kompozice jsou samozřejmě počítač, všecko, ale ten postup je, nechci říkat zemanovský, ale je to princip prostě nějakých miniatur, optických klamů, věcí, které se dělají jakoby také vizuálně. No a Lukáš takhle pracuje i na jiných věcech, dělá reklamy a má tam na ten obecně prostě přístup. No. Takže. No, bude se tam mluvit určitě anglicky, že zároveň třeba on, když se bude spojovat s tou základnou, tak se dovolá někam. Je to taková jakoby blízká budoucnost, je to taková jakoby období kolonizace vesmíru, že jsou to soukromé firmy, že to není žádný jakoby státní podnik. A on se dovolá někam do nějaké Indie, do nějakého call centra pomalu, kde mu prostě jako wait, jako a uvidíme. A protože to je vlastně biznis, tak proto jako jim to bude trvat měsíc a vlastně možná pro ně ani nepřiletí, protože vlastně je to ekonomicky náročný. Ale zároveň vlastně bychom i chtěli, že takovém tom návrhu, co máme třeba v obsazení, tak je to nějak obsazený, ale ono to může být hrozně jako multilanguage, jako, že to může být, že tam může být Polák, může tam být Němec a my bychom vlastně chtěli, aby každý trošku mluvil buď svojí řečí, anebo mluvil se svým akcentem anglicky a zároveň Vladimír potom mluví česky, protože on jako ta postava je Čech, to znamená při těch flashbackích mluví česky, takže to bude jakoby několik jazyků prostě do sebe. I podle toho, že samozřejmě už taky to řešíme někde v zahraničí, to znamená, když budeme mít koprodukci polskou, tak je to jakoby jedno, že tam, že to je Polák a Čech, jo, že to je prostě ten princip. Ale primárně zároveň nechcem, aby v angličtině třeba on mluvil s tou svou rodinou. Aby on mluvil prostě přirozeně svým, jakože je to postava Čecha, takže mluví česky. Vlastně vůbec, no. To je jakoby ta blízká budoucnost v tom, že jsou to soukromé firmy. A ten film takový nedávnej, tak my jsme ho třeba umyslně na něj vlastně nechcem koukat. Protože už jsme ve stádiu přípravy toho filmu tak, jakože vlastně se na to pak chcem podívat, ale takový se na to dívat nechcem. Že tam víme, že ten princip, známe tu synopsi, že to je o té záchraně, takže je tam trošku ta podobnost tam je.
ale zároveň to nestojí jako 150 milionů dolarů, že? Takže ten bude dost jinde jako tím principem a vizuálem a tak. Tak on je plán 2018, 2019, takhle nějak, že bychom to tam chtěli cílit, tak to všechno stojí na penězích. Protože oni ty peníze se cyklejí, protože ve chvíli, kdy máte nějaký základní peníze, je to fajn, a pak v jednu chvíli se to propojí, jsou ty peníze i ze zahraničí. Jsme u Olga Hepnerová se připravovala 9 let od nápadu po premiéru, a vlastně taky to trvalo, pak do toho stoupili Poláci, pak najednou Poláci řekli, že mají druhý grant a najednou řekli, že musíme točit do 3 měsíců, protože se musí utratit do konce roku peníze. Jo. To je prostě to pak jede najednou hrozně rychle, když to táhne dlouho. A bude dost samozřejmě podle toho, kolik těch peněz máme, tak podle toho budeme postupovat, hlavně co se týká postprodukce, když jsme to chtěli se Spoonem, že jsme s nimi dělali pohádku, dělali jsme s nimi x věcí, máme najetý nějaký společný systém a myslím si, že jsou hodně dobrý. Ale může se stát, že bude mít tak málo peněz, že to třeba celý bude Lukáš si odkliká sám. Ale to pak bude samozřejmě klikat 2 roky, jako celovečerák. Teď se to pohybuje něco lehce pod 1 milion euro, aby to bylo realistické, aby to byla jakoby reálná možnost to zafinancovat v Čechách a v Polsku a prostě po Evropě. Můžu si představit, že by to mohlo stát ještě jiný peníze, ale tohle je realistický. No, je to hrozně jednoduchý, jako snadný rozhodnutí, protože to tak režiséři chtěli. Oni tak cítili prostě, jo. Jejich princip bylo, že to vnitřně cítili, že to má být černobílý. A mě když to řekli poprvé, tak já jsem říkal, hele kluci, já jsem na jednu stranu jako kreativní je střihač, jsem pro, jako producent kreativně jsem taky pro, jako producent obchodně už pro nejsem, protože to bude překážka při distribuci, kina to nebudou chtít brát, s televizí bude problém, prostě furt se budou řešit nějaký problém, že to je černobílý. Poláci si měli výrazný problém, ty furt jako, že to nemůže je černobílý, ale pak přišla Ida, byl černobílý polský film, a už se to trošku změnilo a myslím si, že teď možná bude nějaká její období, kdy se budou objevovat černobílý filmy a i multiplexy je budou hrát. Nás nakonec taky multiplexy hrály, ale hlavně chci říct, že pak, když jsme točili ten první den a měli jsme tam ten monitor samozřejmě černobílej, jsme to točili barevně, tak to bylo prostě stažený. A já jsem na to koukal a říkal jsem, měli jste pravdu prostě, protože to má tu atmosféru, jako prostě to tam je. A neměla to být maníra jako umělecká, artová nebo něco. Vlastně kluci to nějak cítili, že to k tomu tématu a vlastně, že to zároveň, že nic není černobílý v kontrastu s tím. Vůbec ty, jako, co jsme slyšeli, že to je kvůli tomu, že šedivá doba, černobílý vzpomínky, že jsou, a to vůbec to nemá vůbec souvislost. To je strašně pragmatický. Kluci to cítili esteticky, že to má být černobílý a to byl ten důvod. A spíš než černobílý, jak je to takový šedivý. On to není úplně kontrastní, což udělali. Viděl asi z těch ukázek, z těch breakdownů, což dělali, hlavně jsme měli Panavision skla, který byly hodně měkký, hodně to změkčili, takže to takový jakoby místo na trochu neostrý, měkoučký. A při tom gradingu, černobílování, tak se ještě odtahoval kontrast, jo. Prostě, ty kontrastní plochy se dávaly pryč. Já děkuju za pozvání. Děkuji, měl jste čas na nás. Tak jo, díky. Naschledanou.